Natáčíme, jdeme od Radině. Dobrý. Dobrý. Já moc zdravím tohle už. Au, bolí. Hele, tu to asi ne. Hej, ty tam dole, dej si trošku vagor. Ale já tě letu. Ty vole. Já ti jen společí toho, tak radši bacha. Jo. Když společím, já nechci stopnout. Třeba povíjet to. No prdele. Dobrý. Co? Líbila? No, pěkný.